tady ze života hmyzu, to není od čapka, ale ze života hmyzu tam jsou různé poznatky a krásné věci. Já bych vám jednu takovou pasáž přečetl za pomoci Nightworku. Ilustrovat budou Nightworkové. Palouk. Na paloučce bylo hmyzno. Tolik vzučení, tolik všelijakých jemných zvuků, které zachytí jen oko dítěte. Traviny luční, květiny luční voní a tetelí se v chladné větříku. Daleko je Afrika a daleko je Austrálie. Daleko jsou skřeky papoušku. Jsme doma. Doma. Jsme na polouku, kde je hemizno.
Ano, přátelé, jak poučná pasáž. Vojta Dyka jako prachař, děkujeme. Ze života hmyzu.